Ve středu 26. dubna se v klubu seniorů na ulici Sokolovské uskutečnilo další jednání v rámci plánování sociálních služeb. Při diskuzi, kde se sešlo na tři desítky účastníků, opět padla řada zajímavých nápadů a námětů. Tentokrát se sešly pracovní skupiny seniori a osoby se zdravotním postižením. Na programu bylo mapování potřeb pečujících osob možnosti zajištění opatrování, pokud mají stížené podmínky k pečování. Dále se hledaly možnosti volnočasových aktivit vhodných pro handicapované. Následovala diskuze o realizaci přednášek a propagace poskytovatelů sociálních služeb. Důležitým úkolem bude najít způsob, jak lidem, kteří ještě nejsou v pozici pečovatele, představit životní situace, které pro ně mohou nastat, aby se na pečování o osoby blízké mohli dostatečně připravit a dozvěděli se, s čím jim mohou sociální služby pomoci.